Ahoj a vítám vás u dalšího dílu Děsivých fakt. Dneska se budeme bavit o jednom videu na YouTube a tohle video se jmenuje I Feel Fantastic a nejdřív vám z něj tady pustím takovou ukázku a pak si vysvětlíme, co to je vlastně zač. Takže tady je ukázka. No, takže teď jste viděli, co to je a teď, abych vám vysvětlil, o co se jedná. V tomhle videu vidíme zpívajícího androida, který se jmenuje Tara. A údajně ho tohohle androida sestavil a naprogramoval někdo, kdo se jmenuje John Bergeron, který má i svoji stránku, která se jmenuje GeoCities Android Music Videos, nebo tak nějak, já se teď nejsem jistý, sorry za můj omyl, možná. A jo, v tomhle videu vidíme jednoduše androida, jak zpívá. Když Taru sestavil, tak měl v plánu, že by někde zpíval na nějakých vystoupeních, prostě taková virtuální zpěvačka. Ale jak vidíme ve videu, tak je dost děsivá a nespívá nějak pěkně, takže jelikož by to nikdo nechtěl poslouchat a ani vidět nejspíš, tak ten jeho projekt selhal. Ovšem, když se tohle video ocitlo na internetu, tak kolem toho vzniklo spoustu teorií, protože přece jenom, když je něco děsivýho, vznikají teorie. A proto vám tady povím některých pár děsivých teorií o tom, co je vlastně tohle video zač. A jestli to, co jsem vám o něm zrovna řekl, je vůbec samotný pravda. Takže, první je teorie, kterou já osobně jsem nazval teorie Pygmaliona. Pygmalion je postava v řecké mytologii. Údajně to byl sochař, který i po tom, co viděl venku nějaký prostitutky, tak už zanevřel na ženy a rozhodnul se vytvořit si dokonalou družku a to tak, že jí vysochal z kamene. Ale bohyně lásky Afrodita jí pro něj potom oživila a tak spolu žili šťastně. Podle téhle teorie je tohle video a příběh o něm vlastně moderní verze téhle legendy. Že tvůrce Tary androida si nemohl najít ženu, no a tak si jednu vyrobil sám pro sebe. A tahle teorie je teda docela klidně možná, protože víte co, sexuální roboti na tom se už hodně maká, říkají, že to bude v budoucnosti, pak samozřejmě taky máte anime polštáře, if you know what I mean, a některý lidi by to vážně chtěli. Takže tahle teorie je dost realistická. A děsivá je pro mě ale dost proto, že když si představím, že někdo by k téhle věci měl romantický nebo snad sexuální city, tak jako wow, jako některý lidi mají fakt rádi divnej shit, ale tohle je docela jiný shit. To jsem nežral tohleto. Ale co? Druhá teorie je teorie, co jsem já zase nazval teorie vraždícího robota. A vlastně z názvu té teorie je hnedka jasný, co to je. Podle téhle teorie samotný android, samotná Tara, totiž svýho tvůrce zabila a potom utekla a teď je někde na světě a může být nebezpečná a zabít další lidi. A tuhle tu teorii můžu ale hnedka zamítnout, prostě mýtus zbořen, abych udělal referenci na bořiče mýtu. A prostě tahle ta teorie není možná, protože
Takový roboty, který by byly sami schopný někoho jen tak zavraždit a pak utíct a vraždit. To je nerealistický, to v dnešní době neexistuje, jako já vím, máte v Japonsku všelijaký super inteligentní a všeho schopný roboty, ale takovej robot by za prvý asi nebyl schopný zabít člověka, protože ty roboti, kdyby to byl zpívající robot, jako má Tara Bate, tak by neměla sílu, aby zabila člověka, prostě to po vás půjde, tak to fláknete židlí přes kebuli a je potom. To by musel být nějaký vojenský stroj nebo nějaká technika stavební, nějaký bagr nebo co, aby to mělo sílu na zabití člověka, což toho očividně není. A robot, který by si jen tak rozhodnul zabít člověka, to taky není. To vážně, takhle zprogramování nefunguje, i když já nejsem nějaký expert na umělou inteligenci, ale tohle mě je jasný. Jinými slovy, tahle teorie je absolutně falešná, protože vraždící roboty ještě nějakých pár desítek let, nebo možná jenom pár let, mít nebudeme. Ale což. A třetí teorie je asi ta nejpopulárnější a nejčastěji používanější celkově. A to je teorie sériového vraha. Podle téhle teorie je tvůrce Tary sériový vrah a to oblečení, co má Tara na sobě, je oblečení jeho obětí, protože v celém videu občas vidíme Taru v různých oblečení, má jiný svetr, má třeba pak i jinou tu paruku, má černou blondětou a celkově jiný oblečení, takže podle z toho teda ji oblíká do oblečení svých obětí. A často v téhle teorii taky zmiňují další věc a to je, že, jak vám tady teď ukážu, tak na konci videa je záběr na nějakou zahradu, je tam ještě nějaký les a ta kamera zoomuje na nějaký místo u toho lesa někde venku, prostě v přírodě. Což se samozřejmě do zbytku videa nějak nehodí, nemá to žádný smysl, žádný kontext, proč by to tam jako kdo dával. Ale podle téhle teorie, ta kamera zoomuje přesně na to místo, kam ten vrah zakopal těla svých obětí. No, takže to jsou nějaký ty teorie, ale pravdu se pravděpodobně nikdy nedozvíme, protože tohle je takový ztracený v hlubinách internetu. O tom Johnu Bergeronovi nikdo nijak neslyšel dlouho, nikde se nezjevuje, nebyl aktivní na jeho stránce. To video samotný I Feel Fantastic, to úplně původní první, protože na YouTube vždycky každý video několik tun lidí reuploadne, aby z toho nahrabali víc cache, víc YouTube money, víc views. Tak původní video bylo nahraný v roce 2009 na nějakým kanálu, kde je to taky jediný nahraný video. K tomu ještě můžu zmínit, což jsem zapomněl u té teorie Pygmaliona, že ta legenda o Pygmalionovi je popsaná právě v tom popisu, z čehož právě vůbec tahle legenda vznikla. Ale jo, kdo ví, možná, že to je vážně sériovej vrah a vážně to jsou jeho oběti a jejich oblečení. Nebo možná to je jenom nějaký zpívající android, co se tak trošku nepoved a proto vypadá děsivě a děsí lidi. Nebo snad někdo schválně vyrobil děsivýho androida a schválně šíří tyhle zvěsti jen tak pro zábavu, protože to prostě lidi baví. Jako lidi dělají nějaký ty ARG, třeba máte Slenderman ARG, máte Marble Hornet, Stripe 12, Everyman Hybrid atd. Atd. Takže to je taky samozřejmě další možnost. Ale jak jsem řekl, pravdu se nedozvíme a prostě to zůstane jako takovej, taková součást všeho toho creepy shitu, co je na našem internetu. A ne hrůza, pro kterou nemusíte ani na Deep Web či Dark Web chodit. Ale jo, abych už tady nemlel nějaký blbosti, tak doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli jo, tak dejte like. Jestli chcete vidět ode mě další videa, dejte odběr, pište komenty, choďte na můj blog, na moje sociální sítě a na moje ostatní kanály a uvidíme se v příštím videu. Čau!